Zdar pozemštění, tady je Jerin a vás vítám u dalšího dílu ze hry Stoneheart. A v tomhletom videu začneme od znova, protože ta moje kyselá prdel se mi trošku nepovedla a jak víte, tak mi tam nějaký lidi uvízli v té díře a hnedka jak jsem to zapnul, tak mi oba umřeli. Takže jsem si řekl, že radši začneme znova, aby to dopadlo líp, protože by se mi taky mohlo stát, že by mi zemřeli úplně všichni. Takže my si tady vybereme nějakou úplně úžasnou oblast. Počkat, já bych chtěl nějakou pěknou. Tadyhle. Tam zase není moc králíků. Tak vezmeme tohle. Začneme tady. Znovu uděláme naši kyselou prdel. Ale tentokrát lepší. Mnohem lepší. Ježiš, teďka jsem to tady nějak načítal dlouho. Tak, jukneme se. Kde by bylo nejlepší pro nás žít. No, jak na to tak koukám, tak bychom mohli začít tady někde u těch skal. Tadyhle by to nebylo úplně k zahození, jak na to tak koukám. Počkat. Někde, kde budu chráněný. Což tady docela je. Takže tady začneme. Bude to tady zase kyselá prdel. Kyselá prdel. Tak. Ale tentokrát už to máme, už vím, co a jak. Jo, dokonce jsem zjistil i... Počkat, jak to, že to tady nejde? Počkat, já to tady chci všechno prosekat. Tak, tady to všechno prosekáme, i tady nahoře to prosekáme. Tohle taky. Tak. A... No, vypadá to dobře. Vypadá to dobře, no, dřeva budeme mít spoustu, opravdu velké množství dřeva budeme mít, no, a budeme taky, počkat, já se tady upnu notification, tak, my si tady uděláme teda ten náš sklad někde, takže my ho narveme tady do rohu, kde, oh, tak teď ne, počkáme, až nám tady vykácí ty stromy nějaký, tak taky tady budeme muset postavit barák. Ale na to ještě máme čas. My hlavně budeme muset udělat ten sklad. Ale kámo, můžeš sekat tenhle strom, nemusíš tady jen tak flákat. A nic nedělat. Můžeš být trošku užitečný. Tak. No, my si tady naplánujeme už něco. Zítku. Tadyhle. Tak. Tady dáme 4 bloky. Nejvíc, tak 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady dáme místo takhle. Tady uděláme zítku. Tady pak uděláme nějaký dveře. Ale to nebude se... A počkat. My musíme dát postavit. Ano. Tak. Tak, můžete to postavit. Můžete se do toho pustit. Tak, úžasný. Ono, když aspoň na nás ten někdo zautočí, tak to tady budeme mít trošku... Trošku to tady bude... Chráněný. Je, nějaká... To je liška? Jo, to je asi liška. Tak, mohl bych si ještě udělat tadyhle nějakou zítku. A na to zatím prdím. Hlavně, když ji budeme mít tady. Tak. A teďka uděláme tady sklad. Jeden sklad. No a možná druhý. Tak tady to potom časem odkopem, ale to teď nebudeme řešit. Tak tady už nám pěkně stavějí zítku, to je super. Jsme přesně potřebovali, tak. Tady máme nějaký nožík, takže bychom nějakýho cápka mohli vytunit. O, tohle. Tohle hlavně potřebujeme. Protože bez něho
Hele, tebe taky změníme, ty budeš dělat pasti, že potřebujeme nějaký žrádlo taky. Tak, potřebujeme někde craftit, takže my si tady uděláme crafting table. Tak. Tady pak je ta žena. Je to kluk nebo holka? O, kluk. Tak, my někde nastražíme pasti. Takže to bude asi nejlepší tady. Tady je takový velký prostor na to. Tady dle někde to uděláme. Tak, a tam budeme mít pastičky. Super. Tak. No, co teďka dál? Takže tady v tom vykraftíme nějaký motyky. Třeba dvě, ty nám zatím budou stačit. Nějaký tohleto. Jo, pak potřebujeme dveře. Třeba pět, taky nějaký okna. Těch uděláme 20, těch potřebujeme fakt hodně. Tak. Tyhle ty dveře taky si vezmeme nějaký. Třeba pět. Tyhle taky, pět třeba. Tak, uděláme i postele. 10 postelí, pak uděláme nějaký židličky. Taky třeba 10. No a pak budeme potřebovat udělat ještě tenhle ten stolek. Ne, tenhle ten, no. Ale zatím ho ještě dělat nebudem, protože to ani nemůžem, protože tahle ta holka, nebo... Já nevím, jestli je to kluk nebo holka, to nepoznám. To nejde poznat. Oni jsou to nějaký... O, oh, Carpenter vytuněná. Nebo vytuněnej. Greya Bendl, tak to je asi holka. Proč se nemenuje Bender? Takový skvělý jméno by to mohlo být. Tak, tady už máme pastičky nastražený. Což je superový, takže... Tady možná něco chytneme, nějakou... lištičku. Tak. Dobrý, tak tyhle tady nosej dřevo. No a hele, mohli byste třeba jako postavit tohle konečně. Se mi docela hodilo, kdybyste mi to tam postavili. Ale asi máte nějaký vnitřní problém, přes který prostě nemůžete jít. Si nedovedu představit jako. Čeká, tak co s tím je? Jo, už jdou asi, jo, super. Tak, skvělý. Tak máme už tu naše ženskou vytuněnou, aby, no jistě, může udělat cokoliv. Takže, uděláme třeba 5 stolků. No. Tohle by se nám možná taky hodilo, tak uděláme 2. A tohle. Tak a uděláme ještě nějaký lampy. Tak. Super. A dáme postavit barák. No, mně se už tady teda teďka nechce žádný projektovat, takže uděláme tuhle tu dining hall, ve který se bude jíst. A dáme ji tady. Kam ji dáme? Kam pak ji narveme? Počka, tak ji otočíme. Dáme ji úplně tady. Takhle. Ale ještě ji trošku poupravíme, protože my tam dáme zezadu okna. Jaký jsou tady okna? Naplánovaný. Úplně ty obyčejný, jo. No, tak my to tady vytuníme a dáme zezadu ještě okýnka takhle. Aspoň dvě. Zepředu, dobrý, tady jsou nějaký světla. Super! Oni tam dokonce jsou naprojektovaný vevnitř. I židle a stolek jsem tam viděl. Tady se tam bude pěkně jíst. Tak, upraveno, postavte. Tak, můžete začít stavět barák. To je super. Tak, tady už stavějí stěnu, to se nám taky hodí. Tady potom časem uděláme ty vrata. Tak.
No ty makaj. A budeme potřebovat to jídlo, kurňa. No to já jsem úplně zapomněl. Takže... musíme nějaký lidi předělat. A dát jim tohle. Tak. Tak a... Ono časem, potom ráno tady budeme mít možnost, aby jsme zavolali člověka nějakýho, aby sem přišel. Dalšího, novýho, nového občana. Tak počkat, kde to narvem? Tak třeba tady. Tak, jedno pole. Druhý pole. Takže někde budeme pěstovat tohle. Nějakou kukuřici, pak budeme pěstovat mrkve. A pak ještě, tohle to nevím, turnip, to nevím co je. Jestli to nějaká řetkev nebo co, fakt netuším. A tadyhle budeme pěstovat třeba dýně. Tak. Dobrý, tak pole tady máme nějaký připravený. Super. Jo a ještě se juknu, jakou máme hodnotu jenom 203, no. Chut, dobrý, šotr taky, no dobrý. Tak. To je ten barák, jim jde nějak pomalu, kde jsou, jo, oni tady spějí, aha. No pak jim uděláme i barák, kde budou moct spát, ale to je zatím ještě daleko. Tak. Dobrý, tak nám tady dělají políčka. Ono pak bude trvat, než... No, máme tady už nějakou slaninu. No, co to je nějaký masíčko. Tak, my to zrychlíme trošičku. Tak. Mně se zdá, že stavějí strašně pomalu, ale ono je to tím, že stavějí tak jako normální rychlostí. No, to je stavějí rychle docela. Ale ono ve většině těch her je všechno strašně rychlý. Jako... tohle to je taková normální rychlost, no, jak by to zhruba stavěli. Kdyby měli všechny suroviny a tak, no. V dnešní době. Tady máme nějaký nožejky. Tak, dobrý, tak políčka jsou dobrý. Už tady máme dvě hotový, tak. V okna máme. Počát, kolik jsem naplánoval těch obyčejných oken? Naplánoval jsem bez nějaký obyčejný okna? Protože těch budem potřebovat fakt hodně. Tak a my ty okna přesuneme. Škat? Doufám, ne dobrý, jsou tady. A tady za dveře dáme, nebo za postele. Tak ten barák už vypadá docela dobře. Jo a ještě naplánuju, že vyrobíte. Čekat, jsem tam, jo dal jsem to tam. Tyjo, já už ani nevím, co jsem tam dala, co ne. Tak. A nemáme dost jídla, nemáme dost vysokou hodnotu naší kyselý prdele. Aha. Tak jo. Morálku máme dobrou, ale chybí nám to žrádlo. To žrádlo, o to se postaráme, to budeme mít, ale na tomhle budeme muset zapracovat. Já nevím, co všechno to obsahuje. Jestli baráky, nebo jenom to, co máme tadyhle postavený, vyrobený. Fakt nevím, netuším, co všechno tam patří. To je jedno.
Tak dobrý, tak už sejeme. Už zasíváme nějaký žrádlo. Se nám hodí. Tak. Hlavně to tady budeme muset ubránit proti nějakým těm skeletonům a goblinům, který určitě za náma zase přijdou, aby nám tady něco vyžrali. Hajzlové. Tak. To ono, než to vyroste, ta kukuřice bude trvat strašně dlouho. Ale ta mrkev myslím je docela rychlá, takže za chvíli to jídlo bude mít docela. Ty tak, zepředu už ten barák docela máme, ale zezadu nám to nějako chybí. Tak. Tyjo. Ta ženská už je pěkně nabušená, jak tady vyrobila takových věcí. No tady to máme furt rozestavěný. Tyjo, jen jestli oni se k té stěně dostanou, když je jo, aha, oni si tady udělají žebřík. Ale... já jim tady budu muset udělat přístupovou cestu asi. Že oni tady nemají. Tak. Oni si tady to postaví, jak to bude potřeba. Tak. Dobrý, máme nějak, jo, máme tady ještě slaninku. Taký masíčku tady máme. Ok, už tam dávají dveře, tenhle ten nám tady staví žebřík. Dobrý. Bude potřeba to tady dostavět, no to jsem udělal chybu, že jsem to připrdelil. Úplně takhle na kraj, no ale jsem to nevěděl, že to budou... No neuvědomil jsem si, že to budou muset udělat všechno tohle. No nic, ještě by mě zajímalo, jestli tady třeba dorůstají stromy, protože jako jo, je jich tady docela hodně, ale taky se mi může stát. No já stejně nemám žádný goldy. Nemůžu nic koupit. Tyjo, těch voken tady máme. A nemohli byste místo toho nošení radši dělat tohle? Jo, dobrý, už si tady staví. Ježiš, to je úžasný, tady staví to lešení, mě se to strašně líbí. Hustý. No, dobrý. Si postaví lešení za chviličku a bude to... No, úžasný, mně se to líbí, jak to... Mně se to strašně líbí, tahle ta hra, fakt je úžasná. No, jenom občas nějaký ty bugy, no, ale oni to mají zatím ještě na tom pořád pracujou, vždyť je to nějaká alfa. No, jak dlouho byl Minecraft alfa a byl tam, a bugy jsou tam doteď. Nějaký, no. No nic. Tak jak ty seš na tom, no ty tady makáš docela pěkně, se moc ani neflákáš. Se mi líbíš, se neflákáš. Tak a pořád je mi podezřelý, že jsem zatím nezautočil žádný goblini. Takže jsi nějaký divný. Nevím, ale já jsem si s námi dával peaceful. Ty, co to tady je za bazén? Takový hranatý. Tak. On tady je všechno hranatý, ale tamhle ten je nějak obzvlášť hodně hranatý. Tak. Tady už jsou na stavbě, chudák. No budem vám tady muset postavit barák. Nějakej. Ve kterém budete moc spinkat. O, už tady máme židle. Je tam na dvou stoly, až je vyrobí. Budou tam moct obědvat. Je taková maličká židlička, ježíš, to je krásná. To je nádherná. Tak, židle sem dávají, super. Mě zajímalo, kde je ten kohout, co tady kokrhá furt. Tak. No, tady to vytěžíme, celou tu horu odtěžíme, to bude úžasný. Z ní nic nezbude. Tak. No, tak dobrý, staví, no, okna tady budou.
Až budu stavit nějaký další barák, tak ho asi nedám tak blízko k tomu okraji. To ne, nebyl to úplně nejlepší nápad, no. Tak, mrkve, super, to vypadá pěkně. Mrkve už jsou skoro k žrádlu. Ježíš, my nemáme žrádlo. Odnes tam ty mrkve. Ať nám může přijít někdo na výpomoc zase. Pořád nedostatek. Dobrý. Tak už něco odneste tam. Ježiš, oni to tady budou všechno. Ty než to tam odnesou. Tak jo, barák vypadá dobře. Už mám tady pěkně stavěj střechu. Co se děje? A goblini přiběhli. Ježiš, oni mají tady ten spawner. No. No, pěkně rozřeše tím množejkem. Ježiš, on se bojí, chudák. Jeviv. Chudášek. Má strach z mého lovce. No tak, nebuď sráb. Dožeň ho. Dostaň ho. Nemůžete aspoň tohle posekat. Rozsekejte to. No, uvidíme. Tak. Už jste tam dal nějaký jídlo, nebo furt ne? A no, oni jdou žrát. Že ani střechu nemají, už žerou. Ani stůl nemají. Už žerou na židličkách. O, ježiš. Já mám morálku 5,1. Už tam to žrádlo odneste. Tohle to potřebujeme rozbít. A máme tady něco chyceného v klecích. Tak byste si proto mohli dojít. Tak co prodáváš? Jo, už nějaký kamenný pytloviny. No, nepotřebujeme. To my si kamen tady natěžíme, až ho bude mít, tak si potom tady uděláme kameníka. To není žádný problém. Co? Máme už rád. Daily update už tady není. Kurňa. Škoda, škoda, škoda. To mě mrzí. Musíme se dostat aspoň k tomu, že budeme mít novýho člověka tady. Jinak tohle video bude úplně k ničemu. Tak. Jo, tak. Tady už to svazujou dohromady. Ty dýně. Dobrý, už to máme v košíkách, i když nechápu, jak se těch několik dýní vejde tady do toho jednoho košíku. Ale dobře, tak dobře, je to hra, OK, beru to. Tak, tady už nám sundáme lešení. Jeviv. Zautočte. Zničte je. Dostaň je, borče. Tak. Tak.
Zničte to. Tady. Ten goblin jako si myslí co? Zničte tohohle borce. Tohle co? Jo, to je můj člověk, aha. Tak to odvaláme už. Dělejte si co potřebujete. Tak, silver ore. Hustý, se nám hodí, to se nám hodí. Jo, aha, já to musím zlušit ještě tady. Tak. Super, takže tady už lešení nepotřebujem. Tak, máme konečně jídelnu. Úžasné, jsem ani nečekal, že bychom tady mohli mít teďka jídelnu. Tak, já jsem to fakt zvládnul. Zvládli jsme. Tak, vidíte, už tady máme jistou, když nám tady chybí židle. Tak na to tak koukám, jedna. Počkat, tak židli. My už nemáme židli? Tady mám židli, kurňa. Čekaj, tak tě otočíme. Budeš tady židličko. Někdo ji tam postavte. Tak, máme spoustu jídla. Ještě není daily update. Nic. O, daily update. Ano, máme všechno, co potřebujeme. Super. Tak. Někdo nám přišel do naší kyselé prdele. Úžasné. No, konečně se někdo našel. Já si to savenu. Takže new save. Kdyby nám to čistě náhodou crashlo. Protože já jsem to včera natáčel, ale trošku mi to crashlo a neměl jsem to uložený, takže to teďka jsem vlastně dneska musel hrát znova. Takže to já už nechci jako úplně. Tady nám chybí nějaký židle, takže si nějaký vyrobíme. Vyrobíme, já nevím, třeba... Židle budou furt potřeba. Tak. Tak, ten armor, ten už máme, nebo? Jo, ten tady je. Že čistě teoreticky tady máme pro nějakého bojovníka našeho. Máme armor. Tak. A tady máme židly. Tak počkat, otočíme ji. Tak. A budeme ji mít pěkně výdelně. Jo, dobrý. Tak máme jídelnu pro 10 a máme 8 lidí možná. O, to je jedno. Tak a já bych měl začít projektovat barák na spaní. Že oni mi taky jako nemůžou ty lidi jen tak tady prostě bejt, chudáci. Takže... No, tak já to postavím tady u toho srázu. Uděláme to podobně jako předtím. Dáme tomu i stejnou podlahu, kolik tam dáme místa. Dáme tam víc, třeba takhle. Já nevím, kolik toho bude. Tam pak nějak natěsnáme ty postele. Tak. Tak, vždycky dvě postele takhle k sobě tam dáme. Tak. Tak. O, ještě se tam vejdou. Tak, takže zvětšíme podlahu. Tak. Podlaha je hotová. Tak, super.
Oh shit. Co mě? No, to je jedno. Tak, dáme sem zdi. Dáme sem střechu. No, taky dáme zase jinou trošku. Aby to tady nebylo úplně stejný. Dáme tam dveře. Nějaký větší asi tentokrát. Počkat. Jde zhruba prostředek. Že by tady? Nebo tady? Asi spíš tady. Tak potom sem narvem nějaký okna. A sem dáme teda už hezčí. Tak, dva bloky. Dva bloky. Aha, no tak on ten barák je trošku takovej. Čeká, co se děje? Čeká, něco se děje. Co se děje? Jo, tady na nás někdo útočí. Jo, tak to je v pohodě. Super. Tak máme tady okýnka, tady nebudem dávat okna a zezadu dáme zase okna. Tak počkat, dáme sem okýnka. Tak. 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 A tady už okno dávat nebudem. Tak a máme barák. Počkat, ještě na něj dá... No, to je jedno. Tak, můžete začít stavět. Když nevím, co uděláme s touhle postelí teda. Teda nevím, jak to tady bude. No, dobrý, tyhle ty mi už tady staví pěkně podlahu. Počkat, tady by měly být lampy, ale ona asi lampy ještě neudělala. Aha, potřebujeme šutr. Takže tebe přesuneme úplně až dolů. Tak. A dáme sem žebřík. Kde to máme žebřík? Tady. Tady dáme žebřík a tady někomu nakážeme, aby to tady odkopal trošku. Tak, můžeš kopat. A uděláme takovou 20 na 20. Dírku, aby jsme měli nějaký kámen. Kámen přece jenom potřebujeme. Tak. Teda my máme věcí. Tak co, nemůžeme někoho přijmout dalšího? Ježiš, co to tady všechno? Comfy bed, mean bed. To je nějaká vytuněná úplně. Daily update. A jejda, nemáme dost velkou hodnotu tady. Ale vykopali to i pod tím. Nevykopali asi. Tak tuhle tu postel prostě zrušte. Ježiš, tyjo, my máme takového dřeva. Dva pluší toy rabbit? Či já nevím, co to... Čekat. Co máme na práci teďka? Jo. Čekat tak... 8 table pro jednoho. 8, jo. A dáme ti úplně na začátek čekání. Za 24 hodin bude zpět, jaj.
To už jsem se koukal. Tak. Hustý, tak tady máme nějaké šutry. Co to je? Kopror, měď a stříbro. Hustý. Ještě kdyby to někdo povodnášel tady do skladu. Tak super, položíme sem postel. Počkat, dovnitř. Jo, postel už tady. Ne, kurňa. Tohle tak nemělo být. Ach jo. Má to být posunutý techty, ale já nevím, jak se to ruší. Do prčic, no to je jedno. Budeme tady mít 8 postelí, takže jestli nám sem přijde ještě někdo, budeme muset udělat novou postel. Tak počkat. To je přesunem sem. Tak. Máme 8 postelí, akorát pro 8 našich lidí tady. Tak, super. To vypadá moc dobře, to mě se teďka nějak daří. Akorát se mi tady nelíbí, jak to tady mám teďka udělaný. To nejradši posunu. A já nevím, jestli se dá nějak bourat. Nevím, fakt netuším. Já bych třeba tuhle tu zeď rád zboural. Ale to jak se to dělá, to nevím teda nějak. Tak co, už máme těch x stolů pro jednoho. Tak kouhneme se tady do inventáře. Máme jich 7, co tohle? Find table for one. Table for one. Find dining table. Hustý, kde jsme to ukradli. Tak. Dobrý, jídla máme dost. Setla svítí, hustý. Tak, tady to taky vypadá docela dobře. Jen tohle kdyby šlo zbourat. My nepotřebujeme, máme spoustu jídla. Za 13 hodin bude zpět a my to snad už máme hotový. 7x7 jich máme jenom. Tak já ještě nějaký dám udělat. Tak. Vyrob nějaký stolky pro toho našeho. Jo, dobrý. Tak. Postele máme, už tady někdo i spí. Zeď, no to tady taky začali nějakým způsobem stavět. Tak. No a vypadá to na moc pěkný den. Pěkně jsme ho. No, máme tady obrovské množství věcí. Stavíme už druhý barák, máme 4 pole. No já myslím, že v tomhletom videu se mi to povedlo hodně dobře. Ne jako v tom minulém. Tam jsem to posral, jak to jen šlo, ale to bylo tím, že jsem nevěděl, o co tady jde. Teďka si myslím, že už tady něco i tuším občas. Čeká, kolik máme tady 4 pracanty. Na koho tě můžeme předělat? Mason. Tak tebe vyzkoušíme, co děláš teda, co umíš. Ukaž se, co umíš. Hej, Borče. Tak si to sem někam... Aha, on umí s kamenem. S kamenem umí, úžasné. Asi. A jo. Kameník. A co my si tady dáme vyrobit?
Jo, tady můžem takový... Můžem pěkný věci, ale... Stone vein. Jo, to bude nějaká hustá věc. No, tak něco dáme vyrobit, aby jsme mohli vyrobit ten blacksmith hammer. Tuhle tu zbraň. Tak tady dáme... No, tak vyrobíme několik židlí třeba. Jo, ne, vyrobíme něco pěknýho, tohleto. Aha. Tohleto vyrobíme, vyrobíme si třeba tři. Tak. Protože potřebujeme toho našeho kameníka vylepšit, nebo aby měl prostě nějaký zkušenosti. No, a já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo být všechno. Počkáte, ještě se vykneme, jestli máme... O, máme na dalšího človíčka, takže super, Kelly. Kelly přišla do kyslé prdele, super. No a já se s vámi pro toto video loučím, doufám, že se vám video líbilo, že dáte nějaký lajky, odběry, nebo napíšete nějaký pěkný komenty, smysluplný. A pokud toho bude dost, tak natočím ještě další video, protože tahle ta hra je, řekněme, musíte to všichni přiznat, je fakt úžasná. Tak já se s vámi loučím a snad někdy příště, zatím čau.